Do zdejší sportovní haly se šlo s relativně krátkým časovým odstupem opět na florbal. Po dorostencích se tady o 1. listopadové sobotě představili týmy mužů. Pro Slavoj to byly první mistrovské zápasy sezóny v domácím prostředí. Barvy klubu i města hájí ve stejné soutěži jako v loni. Došlo ke změně jenom v názvu soutěže, protože byla restrukturalizace celostátních soutěží, takže teď se to nemenuje 3. liga mužů, ale jmenuje se to regionální liga mužů a je to nejvyšší regionální soutěž tady vlastně těch dvou krajů našich. Liga se opět hraje formou turnajů. Toho tachovského se účastnila celkem 4 mužstva. Prvním soupeřem našich florbalistů byla rezerva plzeňské Slávie, která v podstatě nedala domácím šanci. O výsledku bylo rozhodnuto hned v úvodním dějství. Tragická první třetina 0-5 a prostě těžko se to už potom dotahuje, i když zbytek toho zápasu byl lepší, ne dobré, ale lepší, takže tragická první třetina nás stála ten první zápas. Soupeř byl v laufu, moc jsme nepomohli ani našemu brankářovi a pak už se těžko do toho zápasu dostáváte a bohužel výsledek hovoří za vše. Ve druhém utkání nastoupil Slavoj proti B týmu Kerya Plzeň. V tomto případě už byly síly podstatně vyrovnanější, potvrdila to i konečná remíza 2-2. Trošku jsme udělali změny v sestavě, kdy jsme prohodili pár útočníků. Řekli jsme si, že když přijde takováhle krásná kulisa nás pozbudit na první domácí zápasy v sezóně, tak se musíme hecnout a i když už nebylo moc sil, ale tak snažili jsme se do toho dát všechno a hráli jsme o Poznání líp a jsme rádi. Myslím si, že pěkný zápas, remíza 2-2, silný tým, posílený hráčema z Ačka, takže škoda 2 bodů, ale dobrý jeden. Samozřejmě vítězství by slušelo určitě víc, každopádně když se hraje doma, podpora od diváků je takováhle krásná. Bohužel dvakrát jsme vedli 2-2, remíza asi zasloužená. V aktuální tabulce regionální ligy mužů patří Slavoji průběžné 8. místo z celkových 12. Cílem sezóny je posunout se samozřejmě výš. Ambice na postup asi nejsou, protože postupuje první tým, ale určitě bychom chtěli být někde ty horní části, nevím, třeba 3, 4, 5 týmů nahoře, no, zatím bohužel se to úplně nedaří. Máme jednu výhru, jednu remízu, jinak samý prohry, ale musíme makat, hlavně chodit na tréninky a doufat, že se to zvedne tak jako minulou sezónu, kdy druhá půlka sezóny byla v Poznání lepší a budeme doufat, že i tahle se nakonec povede. Další mistrovské zápasy v domácím prostředí se hrají muži i dorostenci až po novém roce. Ještě letos se však na palubovce zdejší haly představí nejmenší florbalový potěr, a to v rámci úplně nové soutěže tzv. Ligy přípravek. Turnaj v Tachově se koná v sobotu 20. prosince. Sportovní fanoušci jsou srdečně zváni.